Milý pane doktore, milí posluchači, už několikrát jsem tady říkal, že víno a jeho výraz, jeho dojem, který vyvolává, lze převést na dojmy hudební. A tak jsem se rozhodl, když dnes zase budeme mluvit o starém světě, novém světě, o Francii, Americe a Africe, že vyberu dvě ukázky, které podle mého názoru poměrně věrně vyjadřují můj vlastní pocit z francouzského, respektive z novosvětského vína. Obě jsou ukázky z 20. století, čili vzájemně porovnatelné, a nejprve tedy víno francouzské. Víno francouzské je někdy komplikované na pochopení a mění se v něm ty dojmy, barvy, jeho hloubka, občas se vynoří něco, co nečekáme. Zatímco víno z nového světa na mě tak trochu působí takto. Pravda, trochu ostřejší víno, ale efektní, které zapůsobí hned na první pohled, na první ochutnání, ale pak někdy z něho trochu bolí hlava. Tak pane doktore, co na to říkáte? No tak velice přesvědčivé, to myslím, že jste vybral skvěle. Téměř jsem cítil ta chuť toho vína na jazyku, které ve mně vyvolala tahle ta hudba. Myslím, že na tom něco bude, co říkáte, i když samozřejmě je velice obtížné hovořit o vínech starého světa en bloc a o vínech nového světa. Je to hrubé zjednodušení, je to v jistém smyslu zjednodušení, ale moc se mi to líbilo, jsem rád, že jste tohle to vybral, protože je to velmi příznačné a je na tom asi velký kus pravdy, že takhle ta vína působí. Jinak ta první ukázka byla od George Orica, čili skutečně Francouze, a ta druhá byla od Michaela Torka, což je tedy Američan. Myslím, že oba víno pijí a znají. Jsem si vědom, že zvlášť u toho vína z nového světa je to zjednodušení problém, a také myslím, že tam hraje roli i to, že přeci jen do toho vína z Ameriky nejsme ochotni investovat tolik peněz, takže si kupujeme obecně trochu levnější vína americká, africká než ta francouzská, takže poznáváme trochu jinou kategorii vína. To určitě, ještě mi napadlo v souvislosti s tady s těmi hudebními ukázkami, jakou hudbu byste vybral například pro severoafrická vína, která jsou sice zrozená v muslimských zemích a na muslimské posvátné půdě, ale nicméně jsou to francouzské odrůdy, vypěstované francouzskými vinaři. Čili postmoderna nějaká. Postmoderna, ano. Uvažoval jsem i o nějakých divošských afrických rytmech, ale to myslím k tomu nepatří. Řekl bych, že vůbec, když převádíme víno do hudby, tak více pracujeme s barvou, s harmonií a ne tolik s rytmem. Ten rytmus trochu je jakoby navíc v hudbě. Neumím, kdybyste se mě zeptal, co je to rytmus ve vínu, tak ho nějak neumím úplně spojit s nějakým věmem. Ano, to souhlasím, protože ty přechody jsou velmi pozvolné v chuti vína, často i několika hodinové. A navíc ještě bych k tomu dodal, k tomu vašemu poznatku o rytmu, že vlastně víno v Africe se pěstuje pouze na severu a na jihu. Kolem rovníku se víno nepěstuje, protože tam jsou zkrátka zcela nevyhovující podmínky, ale je tam zase ten rytmus. Těch bubnů kolem ohňu. Vždycky říkáme, že vínu z nového světa trochu chybí historie, ale když se dívám na vaše poznámky, tak tady vidím taková 16. století, 19. století. To by mohlo na tradici stačit. To by určitě mohlo na tradici stačit, protože vína na americkém kontinentu začala pěstovat už někdy ve 30. letech 16. století, tedy pár desítek let po objevení Ameriky, kdežto vína v jižní Africe například se pěstovala už téměř o 100 let dříve, čili ta tradice by tam jakoby byla delší, ale zase vývoj byl úplně odlišný v jižní Africe, Holanďané, burské války, Angličané, až do dnešních dnů, kdežto ta Amerika se vlastně v tom 19. století rozpadla na státy, které vlastně byly založeny jakoby španělskou korunou, portugalskou korunou, britskou korunou a případně Francouzi. Takže tam ty vývoje byly hodně, hodně odlišné, ale ta vaše otázka mě přivedla na jednu myšlenku. A na té Americe je to obzvlášť krásně vidět, jak strašně u toho vína, které nakonec se v té které zemi ujalo a jak vypadá dnes, jak strašně záleželo na to, jací přistěhovalci přišli, jaká byla v té době ekonomická situace, kdo tam v té době vládl. A to je prostě nesmírně důležité. A vidíme to například na rozdílech mezi vinařstvím, dejme tomu chilským, a vinařstvím argentinským. I když dneska ta Argentina velmi, velmi dohání vyspělý vinařský svět a patří dneska už teda ke světové špičce,
Tak tam vidíte, že například v Chile, kde vinařství zakládají Baskové, ale také Francouzi, Němci, tak to vinařství se vyvíjelo úplně odlišně než v Argentíně. V Argentíně zase byly spíš Italové, italští přistěhovalci, kteří dávali přednost takovým těm lehkým vínům typu Lambrusco, lehce šumivým vínům, nasládlým vínům, a také prostě to pěstování vín v Argentíně vedlo k tomu, že tam vyráběla velká kvanta v podstatě levného šuntu pro chudé lidi, a taky proto Argentina nebyla vůbec jako vinařský stát známa donedávna. Ten boom, který dneska sledujeme, to je záležitost posledních 20 let, řekněme, až někdy po té velké krizi v Argentíně, kdy byl vyhlášen státní bankrot, tak až poté, co se ta země trošku ekonomicky zberkala, začala se pěstovat senzační vína. A navíc se Argentina, protože to je velká země, tak si vystačila s tím vlastním vínem, s vlastní produkcí, neměla potřebu se snažit vyvážet. Když to v Chile, to bylo přesně naopak, tam ta země je dlouhá, 2,5 tisíce kilometrů, je tam poměrně málo lidí, poměrně řídké osídlení, a oni museli tedy vyvážet. A protože museli vyvážet, museli se podrobovat konkurenčnímu tlaku, a ta vína tam prostě jsou do dneška lepší. Prostě, jo? I když samozřejmě i v té Mendoze argentinské dneska nacházíme skutečné skvosty. A to samozřejmě nemluvím o jiných rozdílech. Vemte si, když už teda jsme u toho srovnávání, že západní pobřeží, na kterém leží Chile, tak pás chilských vinic na úbočí And se vine 1400 kilometrů. Od téměř subtropické oblasti až někam do počátku antarktické oblasti. Čili ta vína jsou nesmírně bohaté škvále chutí, druhů, odrůd a prostředí. Navíc i v té oblasti severního Chile, tedy blíž k rovníku, tedy tam, kde je teplejc, tak je poměrně chladno, protože chilské břehy omývá studený Humboldtův proud. Kdežto 200 kilometrů na východ, když překonáme 6000 metrů vysoké vrcholky And, dostáváme se do údolí horské říčky Mendoza, kde se víno pěstuje ve výškách od 1000 do 1400, 1500 metrů. A to víno je samozřejmě úplně jiné, protože je úplně v jiných podmínkách, na úplně jiných půdách. A tak zatímco třeba v té druhé polovině 19. století filoxera zničila, kde co nejen v Evropě, ale posléze i v Americe, tak Chile díky téhleté své zvláštní poloze, tomu zvláštnímu tvaru a také zvláštní izolaci do dneška má původní podnože. Chile je jeden z mála států, jedna z mála zemí, kde ještě existují původní podnože, a někteří odborníci tvrdí, že i na těch evropských vínech se podepsalo to, že vlastně dneska 99% evropské vinařské produkce je na amerických podnožích, kdežto Chile tenhle problém prostě neměla. Navíc ani v Argentíně, v údolí, když říkám Argentina, budu mluvit jenom o Mendoze, protože Mendoza je 3/4 veškeré argentinské produkce vína, takže budeme mluvit jenom o Mendoze, tak tam je prostě prostředí takové, že tam je poměrně suchý vzduch, poměrně větrno, ale slušná závlaha a poměrně chudá půda. To jsou všechno atributy, které mohou vést k tomu, že to víno je skutečně skvělé. A také vede k tomu, že tam téměř se nevyskytují plísně, že se tam nevyskytuje, jak už jsme řekli, filoxera, ale že se tam nevyskytují téměř ani žádní jiní škůdci vinné révy, čili oni směle mohou přijít na trh dneska s ekologickým nebo biologickým produktem, který je vlastně nestojí nic navíc. Z Evropy víme, že ideální podmínky neplodí ideální víno. Naopak, že určitý handicap pomáhá révě dostat ze sebe co nejvíc. Otázka je, čemu říkáme ideální podmínky. Já když jsem řekl, že tam je poměrně chladno, vysoké rozdíly teplot, tak to třeba pro pšenici není moc dobré. Jo, ta by tam pěstovat prostě nešla. Ale pro révu, pro kvalitu, ne pro kvantitu, ale pro kvalitu vína je to to nejlepší. Proto také například u nás, kde je severní vinařská poloha, vína jsou daleko aromatičtější, protože hold musí víc bojovat o život a víc ze sebe vydat, aby nějaká ta produkce, aby nějaký ten výsledný efekt z toho byl. Když říkáte původní odnože, co je to vlastně za odrůdy, které se tam pěstují? Protože většinou, co tady dostáváme vína z Argentíny, z Afriky, z Ameriky, jsou to vlastně evropské odrůdy, merloty, kabernety, sauvignony, tramíny a tak dále. Máte pravdu, všechna ta velká vinařství v jihoamerickém regionu, a když tady mluvím o Chile a Argentíně, bylo by ode mě nezdvořilé, kdybych se nezmínil také o skvělých urugvajských vínech. Velmi dobrá vína se pěstují v Paraguaji, velmi dobrá vína se pěstují také v Peru. To jste všechno pil. To jsem všechno ochutnával, samozřejmě. Mimochodem, velmi skvělá vína jsou z jihu Argentíny, kde už je skutečně tedy velká zima, velice chladno, se pěstují nádherná, výrazná aromatická červená vína. Co můžou v Patagonii být za vinaři, prosím vás? To pak vypadá, že to víno může pěstovat kdokoliv.
No, víno může pěstovat kdokoliv, ale jde o to, jaký je výsledek. Já jsem třeba na mém milovaném Zélandu, v Novém Zélandu, na jižním ostrově, byl u jednoho vinaře, který říkal, no já jsem pěstoval nejdřív brambory, ale brambory moc nejdou, a tak jsem začal pěstovat víno. A tak jsem to víno ochutnal a opravdu, byly to spíš brambory než víno. Takže vraťme se k těm odrůdám. Naznačil jste, že to opravdu dobré víno je z těch evropských odrůd? Ano. To... Čili Zinfandel a tak dále je pro nás druhá kategorie? Tak Zinfandel... Není to zase náš evropský pohled na to všechno? Ne, není tomu tak. Víte, každá oblast v Novém světě má nějakou svoji vlajkovou loď. Už jsme tady také o tom hovořili. Mluvili jsme o australském Shirazu, o jihoafrické Pinotáži, o Malbeku, který právě v Jižní Americe má vlastně, dalo by se říct, svůj domov. Ale samozřejmě, protože třeba v Chile spoustu, ale i v Argentině spoustu viničních ploch vlastní Evropané. Moje Chandon má celou řadu vinic na tom. Dokonce znám pár Čechů, kteří mají Mendoze své vlastní vinice. Tam je to samozřejmě znát a je to vidět i na těch odrůdách. Konec konců, když se v polovině 19. století začal ten, promiňte mi ten výraz, průmysl vinařský prosazovat a rozvíjet, no tak samozřejmě se začínalo s evropskými odrůdami. Ale v Novém světě se často daří odrůdám, které dneska už v Evropě se příliš nepěstují. To je třeba ten známý Zinfandel, ale je to třeba i ten Malbec, o kterém jsem mluvil, který je původem z Francie, ale dnes už se Malbec pěstuje jenom v jižní Francii na zcela minimálních výměrech. Přestože ještě před několika desítkami let se Malbec přidával dokonce do vín, do špičkových vín v Bordeaux v množství 3-8%, ale pak se od toho ustoupilo a Malbec se prostě víceméně pěstal. A Cahors je Malbec? Cahors je Malbec, ano. To je ale víno, které se opravdu vymyká z těch francouzských. Ano. Můj sbor z poloviny propadl Cahors ve Francii, protože něčím nás oslovil. Tou hloubkou, takovou tou sedláckou drsností. Ano, jsou to vína drsnější. Já jsem byl nedávno právě v té jihozápadní Francii, až u hranic se Španělskem, Languedoc-Roussillon, a tam tahle ta vína, taková ta plná, až trochu divoká, bych řekl, Corbière třeba, tam se pěstují a jsou skvělá. A myslím si, že čeká ještě veliká budoucnost. Mimochodem, tahle ta oblast jihozápadní Francie, to je podobný osud, jako jsem hovořil o Argentíně, že se pěstovala levná vína. Tady to bylo totéž. V období průmyslové revoluce bylo potřeba prostě hodně vysoké produkce levných vín, aby se dělníci v začínajícím průmyslu měli čeho napít a měli na to peníze. A bohužel prostě tahle ta oblast Francie na to doplatila, protože tam se dělaly ty veliká kvanta nekvalitních, neošetřovaných, nedobře zušlechtěných vín. Asi nejméně jsme se dotkli jižní Afriky, ta se k nám dostává poměrně výrazně a řekl bych, že ta úroveň je prostě zajímavá. Tak jo, africká vína skutečně dnes patří k těm velmi vyhledávaným módním vínům. Zase musíme, když mluvíme o jižní Africe, tak asi se budeme bavit především o oblasti Cape Town kolem Kapského města, kde jsou ty oblasti, které jsou zajímavé. Určitě naši posluchači slyšeli jména těch hlavních vinařských regionů, jako je Stellenbosch, který poukazuje někam k těm holandským kořenům, Paarl, Constantia, Robertson, Worcester, Swartland nebo Durbanville. To jsou všechno místa, kde se pěstují skutečně nádherná červená vína. A zase, pokud jsme se bavili o odrůdách, tak tady v Africe se pěstuje také poměrně široká škála evropských vín. Můžeme jmenovat Chardonnay, Chenin Blanc, Muscat, Merlot, Shiraz, Pinot Noir, ale hlavně odrůda Pinotage, což je šlechtěnec, který byl vyšlechtěn právě v jižní Africe pro potřeby jižní Afriky a stal se ve své době světovou senzací. A musím říct, že do dneška je velice vyhledávanou odrůdou a ta vína, zejména z těch špičkových vinařství, jsou neobyčejně zajímavá. Jak moc jsme my, Evropané, do těchto oblastí vnesli kulturu teroáru? Protože občas mě děsí ty zprávy, že to či ono víno bylo vyrobeno z vinic, které jsou od sebe 500 kilometrů a vlastně tudíž žádný teroár mít nemohou. Oni nějaký mají, ale jestli je dobrý nebo není dobrý, to je samozřejmě... Komplexní, nebo je to mnoho teroárů dohromady, čili žádný. Vy jste to tady už několikrát vyjádřil a řekl velice přesně. Teroár, tak jak ho Francouzi chápou a jak jsme se ho naučili chápat i my, je souhrn vlastně všech podmínek půdních, klimatických, mikroklimatických, počasí momentálně, jaké je sluneční svit, ale také do toho patří ten člověk a patří do toho ta historie.
To všechno prostě dohromady tvoří ten teroár. To je komplexní pojem pro prostředí v nejširším slova smyslu, ve kterém to víno se rodí. A v tom máte samozřejmě pravdu. My jsme tady už dřív mluvili o jiných oblastech Nového světa. Mluvili jsme o tom, že zatímco ve Francii a v jiných tradičních evropských vinařských centrech se nezavlažuje, nebo jenom minimálně, že se nehnojí, že se omezuje úroda kvůli tomu, aby se zvýšila kvalita. No tak samozřejmě v zemích, jako je Brazílie, třeba dneska bych uvedl, nebo na druhou stranu Austrálie, tam se to víno skutečně vyrábí průmyslově na poli, jako brambory, jako pšenice, zalévá se, sklízí se kombajnama, nalévá se v milionech a milionech litrů do lahví a posílá se prostě Evropanům, že? A to víno skutečně je v pořádku. Pokud si ho dáte skleničku k obědu nebo k večeři a nic víc, než že se napijete, spláchnete ten pokrm, od něj nečekáte. Já ale od vína vím, že vy také očekáváte určitý duchovní zážitek, kulturní zážitek, hlubší prožitek, tak pak samozřejmě chcete, aby to víno mělo historii, aby mělo svůj osud, aby mělo své barvy, své vůně, své chutě, svá překvapení. Na víně je nesmírně zajímavé a to na těch hudebních ukázkách bylo moc pěkný, zejména u té francouzské, že tam najednou dochází vám k překvapení. Najednou jste překvapen i u vína, které dobře znáte a který jste už několikrát pil, že tam najednou je něco nového, najednou jste tam zahlédl něco, co tam dřív nebylo, nebo jste si toho dřív nevšiml. To prostě u těch komerčních vín, řeknu třeba australská, není. Není. To tam prostě není. Jsou to dobrá vína, pitelná vína, neurazí, ale také nepřekvapí. Tedy jste se zmínil o té hudební ukázce, já navrhuji doposlouchat jako protiklad k Nového světa a Francie.